monitoringu per a fluor, per a polyfluorovaných látek, kterým budu říkat zkráceně PFAS, jednak ve spotřebním zboží, tak v životním prostředí v Praze. Představím vám především výsledky vlastně z posledního roku našich vzorkování. Asi pro publikum, které dneska máme na semináři, není potřeba tuhletu skupinu látek příliš představovat, tak pouze velice stručně. Je to velice široká skupina látek, podle OECD obsahuje asi 4700 registrovaných látek a dokonce těch látek, pokud se nekoukáme jenom na ty registrační chemická čísla, tak je jich počítáno kolem 7000. Ale bohužel v tuto chvíli jsou pouze dva zástupci z téhleté rozsáhlé skupiny zakázány na globální úrovni, a to Stockholmskou úmluvou o persistentních organických polutantech, která se samozřejmě do evropské legislativy překlápí do evropské direktivy o persistentních organických polutantech. A tady hned na začátek o té persistenci mluvím proto, protože jestli je něco společným charakterem celé téhleté rozsáhlé skupiny látek, tak je právě ta persistence, ta odolnost, která přichází především z toho, že je velice silná a pevná vazba mezi uhlíkem a fluorem, a i proto se tahleta skupina díky těm prvním písmenům, že jo, uhlík a fluor CF, začala přezdívat jako forever chemicals, látky, které donekonečna kolují v životním prostředí, málo se odbourávají, a vlastně vstupy, které do životního prostředí vstoupily, v něm zůstávají desetiletí, pravděpodobně staletí. Tahleta velká skupina látek má různorodé schopnosti bioakumulace v živých organismech, v těch živočišných tkáních jsou více bioakumulativní ty perfluorované látky s tím delším řetězcem. U rostlin je tomu naopak. Důležitá je také ta jejich mobilita, ta schopnost transportu na velké vzdálenosti. Ty zástupci PFAS, který jsou těkaví, to jsou ty fluorotelomery, tak ty jsou těkaví, to znamená, že tam přichází v úvahu i ten transport se vzdušnýma masama, ale u zbytku těch látek, které jsou méně těkavé, se předpokládá spíš transport s vodou, a vůbec to vodní médium je v případě PFAS nejsledovanější vlastně kompartmentem, nejsledovanější složkou životního prostředí. Je to taky z pochopitelných důvodů, že ty PFAS jsou dobře ve vodě rozpustné a mají poměrně malý sorpční potenciál, což vytváří i problém pro konvenční metody čištění odpadních vod, a vzniká tam samozřejmě problém s možností znečištění zdrojů vody, včetně zdrojů pitné vody. A samozřejmě neposledním faktorem téhleté skupiny látek je jejich ekotoxicita, která je u těch vlastně maskotů této skupiny, jako je PFOA nebo PFOS, poměrně dobře popsány, ale u většiny látek z téhleté skupiny ty ekotoxické vlivy zatím neznáme. Ale díky podobnosti látek v téhleté skupině předpokládáme právě, že tam může mít významný vliv jako kombinovaný koktejlový efekt více látek podobných vlastností. Teďka ještě něco k tomu životnímu cyklu perfluorovaných látek, a pak už se pustíme teda do těch našich konkrétních výsledků biomonitoringu. A určitě všichni tušíte způsob použití těch PFAS. Jednak jsou používány teda v širokém spektru spotřebního zboží, protože jako
surfaktanty mají vlastnosti takové, že odpuzují olej, takže se používají tam, kde textil chceme mít nezamazatelný, anebo papírové obaly na fastfoodové potraviny mít nepropustné právě tomu oleje té mastnoty. Používají se také v kosmetických přípravcích, jak jsem říkala, v outdoorovém oblečení, takovým známým zástavcem těch polymerů s těma fluorovanými látkama je teflon, Goratex. Významným zdrojem těch perfluorovaných látek do životního prostředí je samozřejmě také použití hasicích pěn, které jsou v současné době velice diskutované a na různých úrovních se jedná o omezení nebo dokonce restrikci používání hasicích pěn z PFAS a to probíhá v současnosti na úrovni Evropské chemické legislativy REACH. Ještě něco teda k těm ekotoxickým vlastnostem těch perfluorovaných látek. Ty známí zástupci dobře popsaní jsou pravděpodobně zodpovědní za ovlivnění imunitního systému člověka, zvyšují pravděpodobnost rakoviny ledvin, varlat, jsou spojovány se sníženou porodní váhou u novorozenců. Existuje tam samozřejmě významné riziko přenosu těch látek napříč generacemi z matku na plod, jsou známé jako teda ty endokrinní disruptory, jako látky, které ovlivňují činnost hormonů štítné žlázy, zvyšují hodnotu cholesterolu krvi. PFAS jsou v současné době doopravdy tématem chemického světa, který hýbe nejen Evropou, ale i Spojenými státy, dá se říct celým světem a na všech úrovních probíhá diskuze o restrikci nebo způsobu, jak tyhle ty látky pojmout. Nedávno byla vydaná Evropská chemická strategie, která doporučuje zákaz celé té široké skupiny perfluorovaných látek tam, kde existují dostupné alternativy, kde tedy není nezbytné pro společnost nutné použití těchto látek. Důležitým takovým jakoby revolučním nebo startovním článkem, který se také v nedávné době vydal, byl článek Cousins a kolektiv, který popisuje vlastně víceméně koncept toho takzvaného essential use nebo toho nezbytného použití těch perfluorovaných látek, což byl velice důležitý startovní bod pro následnou diskuzi. Jak jsem říkala, tak na úrovni evropské, na úrovni legislativy REACH se v současnosti jedná jednak o zákazu použití PFAS v hasicích pěnách, ale také tam probíhají diskuze o restrikci jednotlivých perfluorovaných látek. Současně několik států vedených skandinávskými zeměmi, Dánsko, Švédsko, Finsko plus Německo, Holandsko, vypracovává v současné době podklady pro zákaz celé té široké skupiny perfluorovaných látek. Že to je debata, která v současnosti probíhá. Současně také tento rok byly stanoveny limity pro obsah perfluorovaných látek v pitné vodě. A už zdaleka také tyhle ty limity nepracují pouze na úrovni jednotlivých zástupců těch perfluorovaných látek, ale jsou tam stanoveny vlastně dvě kategorie limitů. Jedna je pro těch 20 nejznámějších a evidentně nejtoxičtějších zástupců perfluorovaných látek, ale ta druhá hodnota je to na úrovni 100 a 500 nanogramů na litr, tak ta
ta druhá hodnota vyšší je stanovená pro celou širokou skupinu perfluorovaných látek, ale to začne platit až někdy za 3 roky, kdy se ustanoví jasná metodika, jak celou tuhletu širokou skupinu látek ve vodě sledovat. Jak říkala paní profesorka v prezentaci, tak i nedávno EFSA stanovila nové limity pro tolerovatelný týdenní příjem těch 4 hlavních zástupců PFAS v lidské potravě. A teď už konečně tedy k výsledkům nějakých těch našich základních monitoringů. My jsme se vlastně v tomhle roce podívali na dětské zimní rukavice, na kterých bylo nějakým způsobem deklarováno nebo se předpokládá, že jsou voděodolné. A analyzovali jsme v nich za pomocí laboratoří na VŠHT nejdříve celkový fluor pomocí rentgenové spektrometrie a pak v laboratořích profesorky Půlkrabové v laboratořích analýzy potravin a výživy také jednotlivé zástupce perfluorovaných látek. Tady v té tabulce vidíte tedy vlastně těch 7 zástupců, které jsme v těch rukavicích našli. Jedná se o látky, které jsou považovány za SVHC látky dle legislativy REACH, protože vyvolávají nějaké mimořádné obavy díky toxicitě pro reprodukci, játra, ledviny a tak dále. A u všech z nich na nějaké úrovni probíhá diskuze o jejich zákazu. Ty koncentrace těch látek, jak vidíte, nebyly nějaké jako obrovské, jsou to opravdu jakoby na nízkých úrovních, takže se asi nedá očekávat nějaká jakoby akutní toxicita těchto rukavic, pokud je dítě vloží do úst, ale díky celkové souvislosti účinnosti těchto látek, jak už jsem říkala předtím, že je to široká skupina, kde se kombinuje efekt těch jednotlivých zástupců látek, tenhle výzkum taky určitě všechny perfluorované látky, které v těch rukavicích jsou, nepokryl, tak tyto výsledky považuji stejně za zajímavé a jejich účel teda primární byl upozornit i českou veřejnost, že ani rukavice a další outdoorové oblečení, které je na českém trhu, není žádnou výjimkou a i v něm se vyskytují perfluorované látky. Samozřejmě ty 2 kousky těch rukavic neukazují nic o situaci na celém českém trhu, ale v kontextu testů a studií, které proběhly jinde po Evropě, to je vlastně taková jakoby kapička ke znalosti vlastně jedné kategorie zboží, kde se ty PFAS vyskytují. U téhle kategorie látek, u toho outdoorového oblečení je zajímavá souvislost ta, že výzkum zjistil, že působení světla, jo, ultrafialového záření a celkového jako zvětrávání, působení de facto vnějších podmínek prostředí, když se vlastně to oblečení používá venku, vede k nárůstu těch koncentrací, těch PFAS v tom zboží, což je vysvětlováno pravděpodobně tím, že dochází k degradaci těch jednotlivých fluorovaných polymerů a tím vlastně ten nárůst, k tomu nárůstu dochází. Další takovou skupinou spotřebního zboží, na kterou se v současnosti díváme, jsou papírové obaly potravin, jednak jako kritická kategorie zboží kvůli přechodu těch PFAS do toho konzumovaného jídla.
Tenhle ten monitoring je teďka v začátcí, vzorky máme pozbírané, jsou na analýzách v různých laboratořích, tak vás spíš představím poměrně pro nás zajímavý a nový jako metodický přístup, jak se na ty PFAS v potravinových obalech chceme dívat. Nechali jsme se inspirovat jednoduchou metodou, jak vůbec předvybrat to zboží, které je pravděpodobně PFAS ošetřeno, a děláme takzvaný beat test, to je jednoduše, že se kapne kapička oleje na povrch toho papírového nádobí a sleduje se, jak se ta kapička oleje na tom povrchu chová, jestli zachovává tu svoji strukturu, nebo jestli se zasakuje, nebo jinak na povrchu roztéká. Díky téhleté jednoduché metodě se dá i poměrně dobře jako snížit cena analýz, výběr vzorků, které jdou na následné chemické analýzy. Mezi těmi našimi vzorky je teda soubor papírových obalů, které se používají na obal fast foodu, hranolky, pizzy a podobně, ale i krabičky na potraviny, které si odnášíme domů a které jsou teďka předkládány jako taková ekologická alternativa k používaným plastovým a papírovým krabičkám, které jsou tahle ta náhrada, tahle ta ekologicky proklamovaná alternativa je vyrobená z cukrové třtiny často. A výzkumy jinde po Evropě ukazují, že tenhle typ výrobku právě z té cukrové třtiny, který je teda jako biodegradovatelný, obsahuje dokonce daleko vyšší koncentrace. Je potřeba tento materiál ošetřit vyššími koncentracemi PFAS než ten obyčejný papír. Tam potom samozřejmě i se zvyšuje obava vlastně toku těch PFAS do kompostu, do dalšího vlastně, do další složky životního prostředí. Takže po tomhle tom jednoduchým beat testu o kategorii zboží, který jsem popsala, posíláme ty vzorky na test celkového organického floru, který probíhá v dánských laboratořích Eurofin, který jsou poměrně zkušený s tímhle typem testu, také mimo jiné proto, protože Dánsko je první zemí, která zakázala použití PFAS v obalech na potraviny. Jo? Takže tam mají vlastně tuhletu metodiku standardizovanou a široce používanou a bude následně prostě používaná pro zjišťování shody s tou nově zavedenou legislativou. Následně ty vzorky vlastně po tomhletom, řekněme, screeningu necháme analyzovat znovu v laboratořích profesorky Půlkrabové na VŠHT a takovou zajímavou koncovkou bude také analýzami bioeseje v holandských laboratořích BDS, který dělají doopravdy zajímavé metody, kdy zjišťují, jaká je vlastně tyroidová aktivita souboru těch perfluorovaných látek v tom zboží. Přepočítávají to vlastně na toxickou aktivitu PFOA. Je to vlastně podobný systém, jako se používá u přepočtu toxicity u jednotlivých dioxinů. No a jenom tak jako ochutnávka těch výsledků, tak vlastně zatím nejčastěji nacházené látky v těch papírových obalech jsou PFOA a ta perfluora, hexanoic acid. Jo. Ty další výsledky budou potom dostupné v začátcích příštího roku. A teď už vlastně třetí takový rozsáhlejší monitoring, který už se netýká spotřebního zboží, ale životního prostředí přímo. Sledovali jsme výskyt PFAS v pražských vodách. Odebrali jsme 7 vzorků vody s logikou tou, že jsme vybrali 2 zdánlivě
nezatížená průmyslovou činností, nezatížená místa v Radotíně, kterou jsme považovali za referenční lokalitu výskytu PFAS, a pak jsme odebírali několik vzorků v nějaké relativní blízkosti u potenciálních průmyslových zdrojů znečištění. Ale samozřejmě ta vzdálenost teda musela být z praktických důvodů často daleko vyšší, než by bylo záhodno pro to, aby jsme dokázali ten průmyslový zdroj znečištění vystopovat. Prostě kvůli jednoduché dostupnost. Důvodem bylo prostě, že je potřeba, aby ty vodní tělesa, ten vodní tok byl dobře dostupný pro odběr vody, potažmo sedimentů nebo odlov ryb. Ale teda, jaké potenciálně jako horká místa znečištění nás zajímaly. Jednak to bylo teda letiště Václava Havla, Ruzyně, kde jsme v Kopaninském potoce odebírali vzorky vody. Pak nás zajímaly vzorky vody za ústřední čistírnou odpadních vod na Podbabě, ale tam vlastně tím vzorkovaným místem byla až lokalita u jezu v Klecánkách, takže poměrně daleko za čistírnou odpadních vod, takže tady je ten vliv vlastně těch výpustí, těch efluentů z té čističky těžko vysledovatelný. A pak jsme měli odběry dvou vzorků vody na lokalitách v Libni, kde vlastně na soutoku Rokytky a Vltavy, a ta Rokytka vlastně asi, jak víte, protéká Vysočanama, což je vlastně lokalita s nějakým historickým průmyslovým zatížením, kde jsme očekávali, že by mohlo teda se vyskytovat nějaké historické případně i současné zatížení PFAS. A poslední vzorek vody byl odebrán v Motole, kde jsme očekávali, že budeme moct třeba vystopovat nějaký vliv spalovny nebezpečných odpadů. Na tomhletom grafu už porovnávám nějaké teda první výsledky těch jednotlivých zástupců karboxylových kyselin, toho takového taky často diskutovaného zástupce PFAS, toho gen X, který byl vlastně substituentem, náhradou zakázaného nebo eliminovaného PFOA a těch perfluoralkyl sulfonátů. Dá se říct, že všechny vzorky, až na výjimek vzorku z Kopaninského potoka, který reflektuje znečištění pocházející z letiště, jsou ty úrovně znečištění na nízkých hodnotách, které odpovídají znečištění jiných evropských řek a neukazují žádnou vlastně významnou bodovou průmyslovou zátěž. Významnou výjimkou jsou ty koncentrace nacházené v tom Kopaninském potoce za letištěm, což se dá tedy očekávat, protože na letišti jsou používané hasící pěny s těmi perfluorovanými látkami. Použití pěn z PFOA mělo skončit v roce 2011, takže ty koncentrace PFOA se dá předpokládat, že tedy pocházejí z té historické zátěže, ale i po roce 2011, kdy teda vstoupila jakoby v platnost legislativa zakazující ty pěny z PFOA používat, tak je předpokladatelné, že ten zdroj uvolňování PFAS vlastně z toho letiště pokračuje. Vlastně ty úrovně, ta úroveň toho znečištění odpovídá skutečně nějakým jakoby průmyslovým aglomeracím. A teď ještě jakoby detailnější pohled
na teda jednotlivé zástupce těch perfluorovaných látek s těmi největšími hodnotami pro zástupce, tedy PFOS, které jsou používané v hasících pěnách. Zajímavé tam bylo, že tam vlastně i jako minimálně v tom mezivzorkovém porovnání i výrazněji dopadl jeden vzorek právě z té rokytky z Libně. Takže tam by se dalo diskutovat nějaké přispění teda té průmyslové oblasti Vysočan, ale ty hodnoty naměřené spíš odpovídají teda tomu rozptýlenému znečištění, který pochází jako z domácností. Ale v mezivzorkovém porovnání tenhle ten vzorek teda z Libně nějakým způsobem taky vyniká. Vedle tedy vody jsme se ještě podívali na vzorky ryb. Měli jsme tam ovzorkované ryby z Podbaby, zase klecan, ten je z klecánky s poměrnou vzdáleností za ústřední čističkou odpadních vod a pak teda dva vzorky ryb opět z té Libně. A tady ta tabulka, ta ukazuje asi poměrně dost nepřehledně naměřené hodnoty zástupce PFAS, které byly prostě detekované v těch vzorcích ryb. A v těchto vzorcích vynikl směsný vzorek cejnů opět ze soutoku Vltavy a Rokytky v Libni, kde byly teda naměřené nějaké významnější koncentrace PFOS. A pokud bychom chtěli tyhle hodnoty nějakým způsobem srovnávat třeba s evropskými limity kvality prostředí, tak tenhle ten limit je asi dvakrát překročení, jo, ten limit je asi na poloviční úrovni, než co my jsme naměřili. A vlastně ten limit té kvality prostředí vlastně nám pouze říká, že se jedná o znečištěnou lokalitu. Bohužel samozřejmě hygienické limity pro obsah té široké skupiny PFAS zatím v české legislativě implementovány nejsou. A teď už něco k těm závěrům nebo řekněme doporučením té naší studie. Vlastně to znečištění vod PFAS bohužel nepřekvapivě je všude přítomné, ani Praha samozřejmě není výjimkou. I ty průmyslově nezatížené lokality ukazují koncentrace PFAS. Nicméně kromě toho pražského letiště se v těch našich vzorcích neukazuje vliv žádných dalších významných bodových zdrojů znečištění, co by nám přišlo skutečně jako záhadno a potřeba je posílit monitoring vod a prostředí obecně v okolí pražského letiště a bezprostřední ukončení používání těch hasicích pěn z PFAS, aby se ta zátěž prostředí vlastně nevratně nezvyšovala. Co z řady důvodů přijde nám nezbytné, je skutečně podpořit zákaz té celé skupiny perfluorovaných látek. Z řady důvodů, jednak kvůli principu předběžné opatrnosti, zástupci PFAS jsou perzistentní díky své vazbě. Ukazuje se, že ta úroveň toxicity je různá, ale ty obavy z té biotoxicity jsou téměř u všech zástupců zatím prozkoumaných perfluorovaných látek. A důležité je taky, že snad i víc než u jiné skupiny látek jsou u PFAS demonstrované ty velice nešťastné náhrady. Ve chvíli, kdy byly zakázány PFOS a PFOA, tak průmysl přišel s novými látkami, s kratším řetězcem. U nich se posléze velice brzo zjistilo, že mají podobné vlastnosti jako jejich zakázání předchůdci.
Důležité je samozřejmě i pokračovat nejenom na evropské úrovni, ale na té globální se zákazem dalších zástupců těch perfluorovaných látek a samozřejmě upřednostňovat ten anex A, který vlastně shrnuje látky, které se zasluhují celkovou globální eliminaci v životním prostředí. A neumožňovat nějaké dlouhé seznamy nebo dlouhé možnosti výjimek z těchto globálních zákazů. Pak pro nás velice důležitý biomonitoring, který vlastně může ty data sebraná i v životním prostředí na těch environmentálních vzorcích převést do souvislostí a důležité taky významné přispění k znalosti o zatížení životního prostředí tím, že bude nastavená ohlašovací povinnost pro ty perfluorované látky do integrovaného registru znečišťování, čím se vlastně bude i následovat doporučení z evropského registru PRTR. Tak a to je z mé strany všechno a já se budu těšit teďka na plodnou diskuzi a vaše dotazy. Tak díky za zájem.